večeru ze všem tvému smíru, že jeho by mohl to přivolat. Neviděl jsem tam teďka hrát, ten zabékej trošku. Thank you.
Romány. Ještě synku, radši polož tu lopatu. Kdyby jich budeš mít 12 na čele, pojedem s tebou. Ještě tam uchlapu na ložku. Hey, hey, pojďte nám do cíčku.
dokážu, vnitř, něco jiného dokážu. Něco dokážu.